Revoluční 90. léta znamenala obrovské změny nejen v Československu. Najednou se změnil život celé východní poloviny Evropy. K těmto milionům, tak který konečně dorazil západní styl života. V Praze se Mirkovi a Ludmile narodil do nové doby syn Honzík. A u příležitosti takhle velké události se dědeček a babička Hájkovi rozhodli poprvé vydat na cestu do Prahy. Ta další, to už je tak Gottwaldová? Ale ne, tatínku, to už se jmenuje Vyšehrad. To je porad, to aby se člověk bál něco říct, toho už jsem si užil dost. Jsme tady, tak jdem. Určete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Mámo, podívej se těch věcí, no a ty regály jsou plný. No jo, vidím to, Stendo. 7 druhů toaletního papíru. No když já si vzpomenu, co my jsme všechno používali. To už ani není pravda. Podívej, maso, a kolik masa? No to vyjde na každýho, to už nemusí čekat, co na tebe zbyde. To je neuvěřitelný. Jsme tedy společně došli až na konec našeho příběhu. Příběh našich hrdinů ale tímto dnem rozhodně nekončí.
Mirkův kamarád Jaroslav se po neustálých konfliktech se starým režimem rozhodl emigrovat do Ameriky a zpět do Česka už se nikdy nevrátil. Naopak Josef se stal plukovníkem nově vzniklé armády České republiky. Soudruh, tedy vlastně pan Černý, ustál další změnu režimu a opět se bez problémů adaptoval na nové podmínky. Manželé Hájkovi spokojeně dál bydleli ve svém malém boskovickém bytečku a pravidelně navštěvovali svého syna a jeho rodinu v Praze. A Mirek? Mirek se nakonec vypracoval až na ředitele divadla na Závrhlí, ale jeho hlavní prioritou se pro něj stala jeho rodina. Obyčejné rodinky, která žila v neobyčejné době.